Zdarec lidi, tady Wolf5.cz, vítejte u dalšího dílu ze série Minecraft. Dneska si postavíme farmu na obilí. Támhle to, ale uděláme ji automatickou. Což znamená, že ji uděláme v podzemí, uděláme ji tady u mě ve sklepě. Ukážu vám, jak jsem si to tam připravil. De facto jsem to tam jenom srovnal. Hele, skalík. A dáme fight. Už si začal. Teď mě trefí ještě jednou, co? Ne? Dobrý. Dobrý, netrefil. Takže jo, tady v tom prostoru bude ta farma. Já ji chci udělat dvoupatrovou, teda dvoupatrovou, patrovou prostě. Jedno dole, jedno nahoře. A tím pádem budu potřebovat, jsem si to načrtnul, a 10 bloků pejškově. Takže 1, 2, 3, 4, 5. No dobrý, takže tady pojeme ještě o 5 bloků dolů. Super. A na dílku to bude mít 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže pocať. Takže tady můžu ještě udělat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No takže z jedné strany, dejme tomu, od téhle strany to bude 4, od téhle 3. Protože ještě se nám tam musí vejít redstone. Tam mám uhlí, to jsem tam nechal zatím. Tady si můžete všimnout, že jsem to trošku protáh. A jen o dva bloky s tímhletím. Prostě abych tady skryl ten redstone tady na tom bloku. Teď se nejsem jistý, jestli přímo na tomhle bloku, jestli už je redstone, ale nemyslím si. Myslím, že je tady na tom bloku. Tady ten mi to jenom zakrývá, že tam je děura. Jo, vypadá to, že tam nic jiného nevypadlo než ten kobl. Tamhle pod tím blokem by měla být páčka. A jo, to vypadá. Jo, je tam. Vidíte tu malinký čtvereček? Nebo spíš obdelníček, tak to znamená, že tam je redstone. Takže tady potom ještě bude jeden blok jakoby zeď. Tady na téhle straně nic nebude. A farmy budou tamhle, možná tamhle a asi tady. Protože plánuju udělat tu obilnou farmu, tu uděláme teďkon. Ta obilná farma nahoře bude potom na jedné straně mrkev a brambory. Brambory teda ještě nevím, kde seženem. Ale tak. Zatím tak. Takže, já se nabaštím. Budu muset odkopat ještě pět těch, bloků vejškově. Kurňa, tohle mi dej, to si skovám sem. Takže, použijeme tenhle krumpáč, já to tam odkopu. A možná, že i při tom kopání bych se mohl pokusit o můj první timelapse. De facto potom, kdybychom si udělali první patro normálně normálně v rychlosti, jakoby v týhletý, a druhý patro vlastně té farmy bych mohl taky udělat v timelapsu. Takže jo, problém bude možná trošku s hudbou, ale já si nějakou vymyslím. Takže moment, takže já myslím, že zkusíme ten timelapse. Takže jdeme na to. Yeah.
takže jo. Děura by byla hotová, doufám, že ten timelapse aspoň za něco trošku stál v této době, momentálně ještě nevím, jak vůbec vypadal další lag. Možná jste si pár lagů všimli během timelapsu. Tady mi se mi něco naspavnulo, tak jsem to tady trošku osvítil, tady ještě přidáme něco málo. Ty lagy možná je to tím, že tam mám ty slepice, prasata a takovýhle věci. No, mám tady hodně koblů, nějaký ty věcičky. Tady se podíváme, jestli nám tady někdo nechodí, dobrý, páč jsem tady něco slyšel. Tak, teďkon začneme s tou farmou samotnou. Tak, kobl se mi sem už nevejde. To je bomba. Tak, já ho nechám vypít. Musím sem dotáhnout ještě uhlí. Tady dáme železo. Uděláme takhle, ne. Kurňa, blbnu, takhle. Potřebuju uhlí. Železo se uklidí sem. Z mobů věci sem. Počkej, tohle mi dej a dej to sem. A tohle sem. Tak, co budu potřebovat? Budu potřebovat hlavně vodu. A asi hlavně dříví. Takhle. Tohle můžu dát sem, tady trošku chybělo. Takhle. Co dáme, počkej, ještě jsem chtěl dát sem, že jo. Tady můžu dát. Tak. Uklidíme zbytek. Dřeva. Jsem říkal, že si minule natěžím, tak jsem to si moc nenatěžil. No to nevadí, já tady něco mám. Tak, budu potřebovat dva kýble s vodou. Dokonce tu mám, tak si tam uděláme nekonečný zdroj a budu potřebovat pistony, který jsem si nepřipravil. No to nevadí, já budu jich potřebovat. Na každou stranu 8 dolů, 8 nahoru, 16,32. No to doufám, že mi aspoň vystačí matroš. Nevím ještě, jestli budu dělat sticky pistony, ale... Ne, počkej, protože beru schody. Takhle. Takže si uděláme 32 pistonů. No hezky. Jo, dobrý, já jsem jantar. Dávaj dřevo. Potřebujeme dřevo. Sem pojď, říkám. Tak, máme 32 pistonů, takže jdeme na to. Rovnou pokud se objeví někdo, kdo bude říkat, že tu farmu mám podle Gonkyho, tak rovnou říkám, že je to pravda. Vůbec se tím netajím. A hlavně jsem to myslím už i v nějakým dílu předchozím nebo nějakým určitě říkal. Takže, první, co potřebuju, takže si uděláme, já jsem si nevzal hlínu. No nic, já si udělám nejdřív. Chci to mít dřevěný, takže takhle okolo bude dřevo. Nelaguj. Potvoro, nelaguj, proč laguješ? No, tam asi budu muset vyvraždit ty slepice a krávy a prasata, aby se to nelagovalo. No co aspoň pak bude? Maso. Tak, tohle sem. Tady potřebuju kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, tady ty dva už nic. No, toho dřeva možná bude potřeba hodně. Tohle sem. Takhle. Tak, tady rozleju vodu. Tohle bude trošku rozdíl vůči tomu, co má Gonky. Protože na jedné farmě... To má jinak. Počkej, já jsem tady potřebuji zdroj. Vlastně tohle to mi zajistí, že to budu mít hydratovaný celý. Tak, si vezmu vodu. Tak to pěkně rozlejem. Kurňa. Tady je zdroj. Tady není zdroj, tady už je zdroj.
Takhle. Tak, pěkně. Teďkon potřebuju hlínu. No, možná bych mohl nechat to první patro té farmy pod zemí. Klidně. To se ještě uvidí. Tak, redstone si vezmu víc. Chci to udělat na pressure plate. Doufám, že jsem to neskomolil moc. Na pressure plate, nebo jak se to... To je jedno, prostě tak nějak, jak se tomu nadává. Tohle nepotřebuju, potřebuju hlínu. Kurňa, tady to fakt laguje, to bude kvůli těm... Slepičákům tam venku. Dobře, tady, to si tady dáme jenom jako pomocnej, ještě nevím, jak to budu mít vzadu. No a tohle je hrozný, nelaguj. Ty slepice jsou tady pěkně slyšet, tak... No to možná bude, že tam bude převajíčkováno, To bude tím. Tady nepotřebuju. Tam taky ne. Tak, tady. Slyším tady někde zombiáka. Šla nám hlína. Kurňa, zase mi to daří. Tak. Takže takhle, teď budu potřebovat nějaký blok nahoru, protože on by možná mohlo stačit. Počkej, když tady bude. Počkej, takhle. Jakoby zem, takhle ten. Tady by byl piston. No, já to udělám jinak. Počkej, to blbnu. Takhle. A piston budu mít, ne, až tady, pod tímhle blokem. Jo, ten bude tady. Ne, nebude. Ten bude tady. Jestli to mám správně. Jo. Jo, ten bude tady. A protože já si z toho udělám sticky pistony a budu to mít prostě jako tlustší, no. Jestli víte, jak to má gonky, tak tento má z normálních pistonů plus nahoře, že má gravel, tak já to budu mít jinak. Já to budu mít ze sticky pistonů. Normálně tady se mi zdá, že chytám vajíčka, tyjo. A oni tam spíš snášejí, tyjo, potvory. Takže počkej, já tady tu hlínu můžu nechat. Tak, takže potřebuju 32. Neuděláme si zatím jenom 16, takže uděláme jenom ten spodek. Tak, a já ho potřebuju dát. Sem a sem. Tak, potom tu hlínu nahoře odstraním. Tím pádem já můžu nechat hlínu i tady, ono hlíny je dost. Tohle udělám samý na druhé straně. Ne, počkej, tohle zatím nepotřebuju. Takhle vlastně nahoru musím o jeden. Takhle. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tohle to může pryč, ne, to jsem nemusel dělat ale krumpáčem, že jo? To nevadí. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chyba, hele. Neumím počítat. 8. Takže takhle, tady, takhle. Tak. Tady na tom bloku bude pressure plate. Kurňa, jak se tomu nedává. Bych tady nebyl za blba. Pressure plate. Asi, no. Já jsem původně němčinář, takže mě na to když tak neukamenujte. Angličtinu mám jenom z her a z filmů. Tak to
pěkně obděláme do kolečka. Dávají. Tak. Kurňa. Tak, tady to uděláme dřevěný. Takhle, to se pak vysune. Standardně to bude vysunutý. Bude to držet vodu. Tak a teďkon můžu udělat jakoby tady načít, že tady v té úrovni bude druhý patro. Tak, tam to nebude vidět. Tak, teďkon to tady okolo. Jo, jasně, já se tady připravím. Tady bude voda. Davaj. Taky davaj. Tam bude voda. Takže já budu potřebovat tady prostor. Nějak prostě, abych tam dovedl signál. Jasně, takže budu potřebovat ještě repeatery. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jasný. Takže tady to budu muset ukopat. No, nemusel jsem tolik, ale prostě tady to pak budu muset svíst dolů. Jo, ještě. Ještě. Jo, aby tady na tom byl. Počkej, jak já ho zatím odstraním. Raz, dva. Jaká je tady? No jedno, prostě tak musím takhle. Tady je devítka, jakoby, takže 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ale uhlí. Uhlí. Cože, ještě? No tak ještě. Jo, vlastně já jsem nepočítal s tím, že tam je ještě konec toho. To si vezmu, to tady pak zadělám. No, mohl jsem si vzít na to Fortune, ale to je jedno. Uhlí ho ještě najdem. Každopádně to zakrém koblem. Nechci tady mít díru. Tak, takže tady to musím ještě upravit. Tak, a to potřebuji dostat do téhle vejšky a tady to napojím. To bude dokonalý. Tady bude prostě takové jenom... Tady prostě pak bude jen takhle okýnko pro ten... Ne, prdlejs, nebude. Tady to prostě povede sem a odsaď prostě doleva a doprava, protože tam potřebuju mít ty repeatery, který si ještě musím udělat. Repeater z toho důvodu, že vlastně tam budou napojeny dvoje pistony, ještě vrchní. Jasný, došlo dříví. Takže takhle. Jo. Jo, jo, jo. Teďkon to vypadá takový divný, ale nebojte. Až se to zapojí. A myslím, že by mohlo bohatě stačit, kdybych já to udělal jenom takhle tuhle jednu půlku. A tu druhou půlku a ten vršek, že bych mohl udělat v timelapsu, bych si to pořádně vyzkoušel. Že prostě tuhle video bude... Počkej, tady ne. S dvouma timelapsama. Protože bych tu farmu chtěl udělat za dnešek. Tak. Tak to potom, ty torče potom nějak nahradíme glowstonama, to se udělá potom. Tady bacha na díru. Takže já si jdu pro repeatery. Zapojíme jednu stranu. Hlavně si tam musím vzít i redstone torčky, protože budu potřebovat negaci.
A hlavně udělat ty repeatry, že jo? Takže budu potřebovat... No, ten jeden stick mě napadat, ale... Co na plát, tak uděláme trošku... dalších torčí. Potřebuju hodit. Potřebuju 16 a 16. Jo. Takhle, takhle. Tak. Máme repeatery. Šupajdíme. Počkej, máme jich 15. Jak to? Já jsem jantar. Já jsem to zblbě spočtnul. Ani jsem se nekoukal, jestli tam nahoru nějaký máme, ale tak to nevadí, matroše máme zatím jakž takž dost. Tak. Tady se tady zdrojí. Jasný, já jsem ale nemehlo. Tak, tuhle můžem dát pryč. Protože... tady si fláknu a to dám taky. No mi to vyjde, že to bude... jasný, tady mi to vychází taky. Že to budu mít... takhle vyšší, že tam ještě dám blok. Tady to uděláme rovnou, no na druhé straně to uděláme potom. Tak, teď potřebuju... no a ještě možná budu potřebovat jeden repeater. Tak, teďko abych neudělal blbě tu negaci. Počkej, já si udělám prostor, abych to mohl pak obejít. Tak, my to připravíme jenom. Takže tady bude muset být blok. Na který... bude takhle signál. Jo, počkej, já jsem to chtěl obejít tamhle, že jo. Teďko abych nezvrtal tu negaci. A už jsem ji zvrtal, že jo? Takhle to bude, aby to bylo vysunutý. Já udělám takový jenom pokus, asi tady někde udělám čudla. Jasný, funguje to. Podle sluchu. Tak se jenom musíme přesvědčit, jestli tam dosáhne signál na všechny. Počkej, to vlastně uvidíme. Já myslím, že v pohodě. Super. Takže jo, já myslím, že tohle funguje. Já to udělám... já udělám druhou půlku a vlastně vršek. Vlastně tady na tom bloku bude pak hlín a tady bude se voda. Jasný. Takže jo, ne, voda bude tady. Hlína bude tady. Takže jo, takže jo. Takže zkusíme druhý timelapse. Co vy na to? We'll be right back.
Takže jo, jsem zase zpátky. Farma je hotová. Dokonce mi to vyšlo symetricky s tamhle těma glowstonama, což je pěkný. Akorát možná jste si říkali, proč já v té farmě dělám strop, protože to chci mít prostě jenom dva vysoký. A právě mi došlo dřevo. Ale vlastně základ už je hotový. To znamená, že to můžeme zkusit, ale já se podívám, já bych radši to dodělal. Akorát já tady mám už jenom blbý dřevo. Takže zkusíme něco natěžit, ještě tam nahoře. Tak, tady tohle vyrostlí hodně hezky. Tady pokácíme stromky. Abych dodělal ten vršek. Mohli jste si všimnout, že jsem tam dával dva pressure platey, kurně mi to furt nejde vyslovit. Ty jsou tam kvůli tomu, když poteče voda, tak aby nevytekla ven. Tak, nechci kácet ty hnusáky, no tady je taky. Ty skácím někdy za kamerou, protože ty se kácej blbě a já nevím, jak bude dlouho trvat tenhle díl kvůli těm timelapsům. Takže natěžíme jenom takhle něco. Do toho půl staku, no, to by mělo stačit. Jdeme tam, doděláme to. Tak, zatím si tam dám žebříky, abych mohl do toho patra. Nevím, jestli to udělám, že bych udělal dolů schody, nebo že bych celý to, že bych to celý, celou tu podlahu v tom sklepě, že bych ji ještě dal níž. To bych klidně mohl, já se rozhodnu za kamerou a udělám to nějak. Tak, no, to žebříku není moc potřeba, tam jsem klidně mohl dát jenom bloky. No, to je jedno. Tady vzadu mám, ty už nepotřebuju. Potřebuju kýble. Tak, tady se to pak zakraje, tady prostě bude zeď. Tady třeba tenhle kus prostě už nebude vidět. V té farmu se mi nějakou jinou ten spát nechce, to uděláme spíš jinde. Takže jdeme tam dát vodu. Jo. Tady ještě to bude trošku jinak. Zatím tam dám tohle, já si sem dám potom tento nonc. Počka, já tam potřebuju. Jasně. Moment, moment, tady momentálně nemůžu mít tohle, tady potřebuju to mít za chvilku zaplý. Tady tam dáme páčku. Cože? Jo, ono mi to vyplavilo páčku. Super. Dobrý, no. Jo, teď se k ní nedostanu, že jo? Super. Tak jsem jí dát nechtěl, že jo? Tak, teď se tam... Jo, počkej, dobrý. Jak to je to doteklo až dolů? Předtím. Já si to radši vezmu ze zhora tu vodu. Tak, teď uděláme druhou stranu, to se vyteče, že jo. Tak, to by bylo hezký. Teď uděláme vršek. To bych možná mohl i tudy, ne, a půl vrchem. Tady dáme taky potom trapdory, protože ono už prostě se nezavírají, když teče voda, což je super. A já je budu mít jako tady jako můstky. Je to pěkně? Je to pěkně. To hodnem pryč. Tak, to by mělo být celý. Teďko budu potřebovat ještě dva proudy. A potřebuju si udělat... Pojď. Tady flákneme tento nonc. A teďkon ještě asi sem fláknu crafting table.
Zatím jsem, to je jedno. Potřebuji nějaký trapdory. Nahoru dva. Dolů a potom budu potřebovat 8 značek. Takže značky. Jasný, takže si tam dáme nejdřív ten trapdoor. Bude to takhle vyvýšený, nahoru si dáme ten. Tento nonc, aby to trošku vypadalo. To se pak ještě zadělá. Tak, tady abych na to hned nehamtal, tak tady bude značka, tady bude značka, tady budou značky prostě. Tak, tady dáme prout. Tady dáme druhý prout. Tak, tady to ještě osvětlím, pak sem dáme glowstony. Tak, tady tu já můžu takhle přes roh přecházet. Jakmile si zvednu trapdoor, skočím si dolů, tak se to prostě vysype ze zhora ze zdola, jak vyskočím, tak se trapdoor zavře. A já se tam bugnu, což potom nepůjde, že jo? Asi to pak upravím. Tady aspoň vyzkoušíme, já jsem tady měl předtím na svém světě takhle trapdory. Pak jsem se takhle otvíral a vždycky jsem chtěl přelíst, tak jsem takhle přelez, protože já jsem měl tohleto jenom na jedné straně děurů. Pak kouknem dáme nahoru, vypadá to, že já jsou furt za, jako otevření, tak je to dobrý. Takže jo, takže farmu máme hotovou. Zhruba. Tady vzadu já ještě takhle udělám jeden blok a potom tady to prostě zavřu, tam to tady prostě bude místnost, to nevadí. To prostě vidět nebude, ale mě to bude sloužit jako technická místnost, kdyby se tam něco podělalo. Tady prostě dám něco. Nějaký hezký blok, aby to vypadalo. Tak a tady v tom prostředí uděláme asi dýňový a melounový farmy. Bych mohl klidně tohle odkopat a mít to tady. A ono tohle tak není špatný, já do příště zkusím udělat něco. Nějaký sešup dolů, tady prostě budou schody dolů. K tomu spodnímu. I ono to je celkem jedno, tak taky nevypadá špatně, do toho prvního patra se poleze dobře. Tak já to... Tady to můžu ještě osvětlit. No, je to jedno. Do příště já tady přidám glowstony, to teďkon ten detail jenom. A tady do příště asi odkopu tohleto. Protože já teďkon fakt nevím, jak s tím budem, jak na tom jsem s těma timelapsama. Plus ještě nevím, jak to pořádně udělám. Protože to mám zatím všechno jenom nahraný. Takže já si uklidím věci. Do příště udělám úpravy další toho sklepa, nebo možná si to nechám i na kameru, ještě uvidím. No, a měl bych se vydat taky těžit. Protože už mi toho hodně dochází. Hodně redstoneu mi dochází. Koblu mám jak tento. Takže ten ani tak potřeba není, ale... Dřevo není. A redstone, no. Ale to dřevo hlavně, no. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Sice jsme udělali jenom farmu, ale vyzkoušel jsem si timelapse. Já ještě vím, co udělám. Ještě dneska stihneme vybít a brutálně vyvraždit krávy a prasata a slepice. Jasně, máme tady někde příšeráka. Kde pak seš, pafok? Tak a je po tobě. Já se vychrápu, oko si tu klidně nech, to nepotřebuju. Tak. Ještě závěrem vyvraždíme zvěřinu, co máme venku. Sice mi asi dojde meč, ale to je jedno. A já se ještě rozhodnu, jestli ty úpravy té farmy uděláme na kameru nebo za kamerou. Ale spíš bych to asi viděl tak, že to uděláme, že v tom budeme pokračovat asi příště, jestli to zvelebíme v příštím díle. A já budu mezi tím za kamerou asi těžit, protože to budeme potřebovat hodně. Tak pojďte, masakr. Tak,
aspoň si pak budeme moci udělat luk, teda šípy. Nechám tady jenom dvě slepice, protože víc jich momentálně nepotřebuju. Jídla mám dost. To samý s krávama, protože kůže taky nepotřebuju. Ty jsi zdrhla, ty to máš háj. Ty to máš jasně daný. No a jdeme to pobít tady. No jo. Ještě vás naštu tím, že vám tady bubaští před váma stejky z vás. No. To už je trochu týrání, ale to je... To je vhájemně došel meč. Pojďte, padejte. Tohle je možná lepší jak XP farma. No i když tady se mi potřebovává meč, tam jenom ruka. Ne, mě tady spadlo obilí, to je jedno. Stejně to tady zrušíme, pak ještě chci předělat pozdějiš tady ty farmy venkovní. Že bych si tady pak udělal cestičky. By to tady hezky vypadalo. Tak, stavy jsou snížený docela rapidně. Takže jo. Tohle to si vezmu. Tohle to sem zasadím, aby to dorostlo. Doufám, že už žádný lagy se konat nebudou. Ještě to uklidím na kameru, ten bigus. A dneska to ukončíme. Hele. Ještě si... No, super. Hned to zruším, ty. Tohle si ještě uklidíme. Tak. Kobl jsem, no co s tím nadělám. Železo sem, kurňa. Jsem se zatočil. Tohle sem. Vajca. No ty jo, vajca těch mám až moc, bych mohl klidně vyhazovat. Pírka. Sem, těch mám taky dost. Kůže, sem. Maso vypíct. Není uhlí, málo uhlí. No to nevadí, tak se tam potom něco dopřidám. Dobrý dom. Takže jo, takže pro dnešek myslím, že až. Takže lidi, čus bus a čágo bágo u příštího dílu.